Co to je? To koukáte, co? Jsme skoro jako vy. Perfektní, tak teď už jenom zbývá zrušit poplatek za vedení účtu. Výborný nápad, díky. A poplatek za vklady na pobočce a za inkasa. Poplatek za vstup na pobočku, poplatek... Počítám, že tak za dvě hoďky to bude suchý. Suchý. Nechcete radši banku bez absurdních poplatků? Pojďte k nám. Airbank. I banku můžete mít rádi.